Vy jste si objednal buzení na 7:00? Tak šup šup, už je 9. Šup šup. Dobré ráno. Co si myslíš, že jdeme na nějakou vycházku? Juhu! Jsme zapomněli. To byla chyba. Čip to říkal. Přátelé, to je horší jak zahrada Blair Witch. Ačkoliv jsme tady teda v lomu Bučník, kde se těží kámen, pískovec a podobné, tak jsme tady, prosím, pěkně. Původně mysleli, že to jsou škeble, podle čipa. Pak to nejdřív chvilku vypadalo na hlínu a zjistili jsme, že to je řepa. Takže tady někdo nevybral zatáčku, nebo nějaká tetina poslala Františka pro řepu a zapomněli na šutr. Tak to tady musel složit. Já pořád trvám na těch šutrů. Detail škeble. Toto není škeble, vidíš to? Toto je škeble. Já bych je rozevřel, kdybych nechtěl zabít. Kdyby si nechtěl zabít, necháme ji žít, jo? Dobře, žij. Vidět, že je hrozně ráda. Ahoj. Co ty tady? Může na procházce. Je, já že na procházku. Polovina. Zrasové po váhu, jako je to, kilometr. No a jsem hruba ty dva. A kam jde? Tváříš jak škrblík krusta.
Takže tady vidíte krásný příklad průrvy. To je ona. This is the most dangerous place. Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydli dom. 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 Do Betléma přišli, Ježíška tam viděli. On tam leží, věstíška. Hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom. Tady jde soprán. Já jsem trochu... Nedrvadí, to odpustí. Cizinec promine. Nepromine. Tak basí ještě jednou. Hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom. Geniální. Z jednej strany poroka, na krovinka, vás vlastně vlastně pojďte pička znovu. Až mě ukápla z mrtvá, teda. Došla jedna. Čau, zítra píšu seminárku dvě normostrany. Deadline je až v neděli. Budu tě informovat, až to dodělám. Neodepisuj, později ti to vysvětlím. Jedná se dneska. Ale něco později došlo. Zdar hotovo, mám to napsané. Potřeboval jsem někomu sdělit deadline, abych to mohl udělat dřív. Dík. Včera noc mě došlo. Zdar, zítra napíšu další recenzi na dvě strany. Budu tě informovat, jak mě dokončím úkol. Konečně tepko. Tady to zimí, hrozně. Santa Claus má konkurent. Plus 6 stupňů. Santa Claus. Co pak mám soba? Tak dopadu. Kupu chleba. Pojďme si dolů. Mě jsi tam viděl. To vlaje ten konec. To co dělá čip, to je směšné. Jí mandarinku směšné. Čím je totiž smíšek. Ty se to až poucho. Ne, neboj, není to. A kdyby tam byl, už je to jedno. To je ten tady zába. Ha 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 ha!
Čiže zatoč. Doprava. Ne, na druhou stranu. Přeskoč překážku. Přeskoč, vole, vrát se zpátky a skákej. No. Vem první kameň, který uvidíš. Jo, který půjde zvednout. Taková hra z izometrického pohledu. A hoď ho nahoru. Pár prstenů. Elegantus sama. Což je výlet do divočiny. Ty jsi neskodou hrne. Děkuju. Musí aspoň trošku někde krve. Děkuju ti to. Děkuju ti, statečný zachrán. Nikdo jiný se k tomu neměl. Dobře, bylo to kvalitní, musím to říkat, že to vlastně teďka nebylo. Poměr turistiky k vybitému alkoholu je tak jako rád, co si myslíš? Vyhovuje. Ne? Já vám všem děkuji a přeji vám všechno nejlepší do nového roku. Máme moc mět pod ostudy. Tak už to zvládám. Poker face.